Je 6 minut po 9. hodině, přeji hezké dopoledne. Teď si tady připil čajem Joachim Dvořák, nakladatel, můj dnešní host. Teda doufám, že je tam čaj. Dobrý den. Já jsem to dostal od vaší kolegyně, tak chtěl jsem do toho room, nevím, jestli ho tam dala. Uvidíme v závěru rozhovoru, jestli ho tam dala nebo ne. Každopádně dobrý den. Dobrý den. Říká se, že opravdu dobrý nakladatel se pozná podle toho, co nevydá. Je to jenom bonmot? Ne, to říkám často já, a když bych to převedl na srozumitelnější mod, tak s tím, s kým nechodíte na pivo, nebo s tím, s kým vůbec nechodíte, tak se také pozná váš charakter. To je srozumitelný mod, ale já bych to potřebovala ještě nějak srozumitelněji. Ještě jako lépe, třeba na nějakém konkrétním příkladu knihy a tak, jestli můžete, aniž byste se kohokoliv dotkl. Vždycky se někoho dotknete, když máte říct nějaký příklad, takže když změníme jména, postavy. Co žánr třeba? Zkusíme žánr. Červená knihovna. Ne, dobře, tam je to špatně. Ne, měl jsem nabídku kdysi vydat texty jednoho pana inženýra, který se zajímá hodně o klimatické změny v téhle republice. Chvíli byl také na Hradě a já jsem z díky to odmítl, ta kniha vyšla v zápětí v jiném respektovaném nakladatelství, prodalo se jí nějaké množství a myslím si, že když, což já jsem na začátku mé nakladatelské kariéry vůbec netušil, jak se vydávají knížky, ale když zjistíte, že to, co děláte, má mít nějaký smysl i pro vás, tak dáváte pozor, co se vybíráte a chcete se věnovat nebo chcete svou energii dávat do takových projektů, které vám dávají smysl, nejenom kvůli tomu, že by vydělali peníze. Vydal jste někdy knihu beze smyslu? Jo, v dětství, když jsem byl malý, tak jsem vydával knížky, protože jsem měl takové nakladatelství a o prázdninách jsem byl vždycky celé léto na Broumovsku. U mého dědečka v Sudetech a na samotě, takže jsem se bavil tím, že jsem vydával knížky, opisoval jsem třeba o tu slovník naučný a dělal k tomu vlastní ilustrace. Bylo mi 7 a 8. Počátky nakladatelské činnosti dnešního hosta Joachima Dvořáka už tady známe v 7 letech Broumovsko, zapomenuté Sudety. První tituly, když to řeknu takhle. Já ale vím, že jste si na konci 90. let, nebo snad na konci roku 90 přímo, ne, na konci roku 90 to bylo, jste si obstaral 1000 kusů titulu Velká trojka, Škvorecký, Kundera, Lustig a zahájil jste stánkový prodej. V čem to byla škola k nezaplacení? No, já jsem byl v té době studentem vysoké školy pořád, ale tím, že se změnil režim a zejména mladí lidé zjistili, že mohou všechno a studium bylo až na posledním místě, tak jsem jako počínající podnikatel měl stánek samozřejmě bez povolení na pěší zóně u dětského domu a prodával jsem časopisy a knihy. A byla to pro mě velká škola, co chce ulice a jak reaguje na toho, kde je třeba na obálce tehdejšího Reflexu, který byl velmi populární. A myslel jsem si, že když koupím za hotové 1000 kusů knihy, kde je tahle svatá trojice, Kundera, Lustig, Škvorecký, že se hnedka prodá a že vydělám peníze a posunu své podnikání někam dál. No ale když se prodalo za 2 měsíce asi 150 kusů, tak jsem zjistil, že já bych si přál, aby ti lidé z ulice to kupovali, ale oni chtěli něco jiného. A každá prohra, jak se říká, vás může posunout dál nebo posílit, když si ji uvědomíte. To byl rok 1990. Jo. Změnilo se to, co chce ulice od té doby? Nevyplatil by se teď ještě nějaký stánek u dětského domu? No, já myslím, že papírově by to bylo tak komplikované a vejít se mezi matriošky a všechny ty veselé podniky, které se v centru Prahy teďka dají najít, asi by mě to nebavilo. Tehdejší doba byla zajímavá tím, že jste se mohla vrhnout do čehokoliv. Téměř nikdo nic neuměl a na vydávání knih neexistovala žádná škola. Takže mohla jste prodávat cokoliv a teprve za několik let zjistit, že jdete úplně jinou cestou. Bylo to pro vás velké zklamání, že lidi vlastně tyhle ty giganty, které si člověk vysnil a třeba je i adoroval jako spisovatele, že vlastně oni nemají takový zájem? Když je vám 23 nebo 24, tak ta zklamání odhodíte velice rychle. Nemluvím o lásce, když vás třeba jako opustí váš milovaný člověk, tak to v tomhle věku je na sebe vraždu. Ale v podnikání tehdy každé škobrtnutí nebo spadnutí vlastně jste se mohla
oklepat a jít rychle dál. Tak doba byla v tomhle skvělá. Vy jste se v roce 1990 za Milanem Kunderou rozjel. Do Paříže získal jste adresu, pan Kundera nebyl doma, o dva dny později jste se vrátil a byl jste tam. Mám tady citát z nějakého vašeho staršího rozhovoru. Seděl jsem u nich 3 hodiny v malinkém bytě, byl jsem jedno ucho, nic jsem nevěděl a ptal jsem se na strašné hlouposti. Co jste potřeboval tehdy tak nutně vědět od Milana Kundery? Vůbec nic, já jsem si koupil lístek, Interrail ticket a jel jsem okolo Evropy, měsíc po kolejích, četl jsem Nesnesitelnou lehkost bytí z vydání od Škvoreckého a měl jsem tajnou adresu a vůbec já myslím, že jsem byl tak drzej a neomalený, že normální myslící člověk inteligentní by tohle nikdy neudělal. Tak jsem tam jako paparazzi z Prahy zazvonil a otevřela mi jeho žena Věra, která mě zkoukla, zjistila, že jsem asi neškodný příznivec literatury a prozradila mi, že můžu přijet za 2 dny, kde bude pan Kundera doma. A pro mě to setkání bylo zajímavé tím, že jsem ten samý rok začal dělat noviny Labyrint a můžu ho brát jako jakési iniciační setkání a tak. To je všechno, co můžu říct. Mohl byste říct i víc. No a když už jsme u té svaté trojice, která vlastně byla na tom stánku, Kundera, Lustig, Škvorecký, s Arnoštem Lustigem jste se sešel taky. Ke Škvoreckému jste se propracoval? Ten by určitě poskytl cenu nakladatelskou radu začínajícímu podnikateli. No, vy jste určitě Arnošta měla možnost potkat a on byl velice neformální a když mě někdy v roce 90 na nějakém mejdanu řekl, ty bejku, ty budeš jednou dělat pořádný knížky, ta vaše generace bude mnohem lepší než ta naše, tak já jsem si říkal, OK, tak když mi to řekl Arnošt Lustig, tak budu muset něco v tom dělat. A od těch tří pánů Škvoreckého jsem v tom roce také potkal, jsem si nechal podepsat nějaký knížky a to byly jediné 3 podpisy v mém životě, které jsem od někoho chtěl mít a zjistil jsem, že to honění se za idoly nemusí mít vždycky pozitivní konec, protože někdy je lepší žít mezi postavami jejich románů. Moje představa o tom, jak se udržet jako český nakladatel při životě, je asi docela primitivní. Já si to představuji tak, že vydávám nějaké cenné autory a vedle toho více či méně brutální komerci, abych to tak nějak vybalancovala. Jsem naivní. Ano. Ale to je taková představa z 90. let, že si nakladatel má vydělat na tu ušlechtilou produkci kuchařku nějakým bezuzdným škvárem. A já myslím, že ty doby se posunuly a jsou nakladatelé, kteří se věnují jenom tomu bezuzdnému škváru a jsou spokojení. A já jsem se naučil dívat na to naše řemeslo nakladatelské s pokorou, že spousta lidí, kteří mají rádi knihy, tak ty motivy, které je vedou k tomu, proč vydávají nebo proč se vůbec tomuhle oboru věnují, tak můžou mít různé zdroje a to, že někdo chce třeba jenom vydělávat, tak to je také legitimní věc. Ale asi bych měl třeba každé ráno běhat, pak bych měl lepší náladu, protože obecně se předpokládá, že lidé, kteří se pohybují okolo knih, tak jsou spíše skeptičtí, melancholičtí, obzvlášť takovémhle počasí, pijí hodně kávu a jedí i Belgin, aby je nebolela hlava. Vůbec mi tak nepřipadáte. Pojďme zpátky k těm knihám. Jak poznáte, která ta knižka si na sebe viděla a která ne? Já se na to takhle ale vůbec nedívám. Já se dívám na knihy tak, když se rozhoduji, jestli je vydám v Labyrintu v mém nakladatelství nebo v Raketě, což je edice pro děti, jestli mě něčím bude zajímat. Jestli je něčím výjimečná od ostatní produkce a někdy máte polotovar nějakého zajímavého autora, který je na půl cesty a musíte mít v sobě velkou empatii, abyste mu pomohla to dotáhnout do vydání a nezměnila jeho původní úmysly. Takže já se na knihy vždycky dívám především, jestli něco přinesou obsahově, mentálně a teprve potom si beru do ruky kalkulačku. Prodělal jste? Mnohokrát. A také jsem mnohokrát naletěl nejenom kolegům z branže, ale i spisovatelům. Jak může člověk naletět spisovateli, že mu něco naslibuje a ono to pak nevyjde, nebo
Protože vy jste ten, kdo hodnotí tu literární úroveň a to, jestli to má něco nového nebo ne. Tak jak můžu naletět spisovateli, když si to přečtu a řeknu, to by mohlo být dobré. Já myslím, že vy máte velký vztah ke sportu, tak kdybych to převedl k pozici sportovce, jako to je ten autor, a nakladatele jako trenéra, tak proč se tak často mění trenéři u sportovců? A vy jako nakladatel potřebujete mít v sobě velkou míru pokory, že máte radost z toho, že jméno vašeho autora nebo toho sportovce svítí, lidé ho mají rádi a obdivují, ale jenom vy dva víte, kolik je zatím společné práce. A někteří lidé si toho váží, někteří, když na ně začnou svítit reflektory, tak na to zapomenou. To je jako v běžném životě. A teď, když ty reflektory třeba na okamžik svítit přestanou a ten autor zažívá, řekněme, nějaký literární i lidský propad a tak dále, může nakladatel vykopat toho autora z jeho propadu? Fungujete jako coach, jako psycholog? Jo, já jsem mnohokrát pro některé své autory dlouhodobě, myslím, jsem v pozici neplaceného psychoterapeuta. A protože já mám malé nakladatelství, tak si mohu vybírat, kolik toho vydám, takže jsem obklopen také mnohem menším počtem lidí než ta velká nakladatelství a mohu si tyhle rodinné vztahy v úzovkách dovolit. Je to důležité být citlivý k lidem, kteří se živí múzami, protože ne vždycky se mohou přinutit k tomu oni sami, aby napsali nebo dodělali to, co si přece vzali. A vy jako nakladatel máte být vlastně jejich přítelem, který počká, ale zároveň nezapomene je vybízet. Funguje to i z druhé strany? Že člověk vydává někoho tak moudrého, tak respektabilního, že si ten svůj život srovná podle něj v nějakou chvíli? Ježíš Maria, samozřejmě, to, když děláte práci, kde se potkáváte s lidmi, tak je důležitá i ta zpětná vazba od nich a já díky tomu, že vydávám knihy skoro 30 let, tak jsem poznal tolik zajímavých příběhů osudů, které mne osobně posunuly na mé životní lince mnohem dál, než bych si mohl kdykoliv představit. Dáte mi jednu zlatou větu třeba od Petra Sýse nebo od Lenky Reinerové nebo od Jaroslava Rudiše, které vydává? Dám vám možná od Lenky Reinerové, kterou jsem měl moc rád, která se narodila v roce 1916 a měla všechno srovnané hlavy a přesto, co zažila smutného ve svém životě, tak mě vždycky říkala, nikdy se nelitujte. Podívejte se z okna ven a jděte se projít, protože každý den může být krásný. Funguje to? No rozhodně někdo si to asi napíše do deníčku jako citát. Jo, někdy to funguje. Tak já si to napíšu úplně s klidem. Pojďme na kapitolu komiks. Ta mě baví, protože já jsem si přečetla, že když jste přišli s Aloisem Neblem, tedy s prvním dílem do knihkupectví na Václavském náměstí, tak vás odmítli se slovy, že skripta pro železničářská učiliště neprodávají. To je pravda. Já si myslím, že jste si to vymyslel. Ne, to je pravda. To se nestalo. No to knihkupectví tam pořád stojí. Který to byl rok? Já myslím, že to byl rok asi 2002, plus minus, a tehdy původní české komiksy žádné nevycházely a všichni vzývali staré rychlé šípy nebo čtyřlístek. Což není špatně, ale nikdo nebyl připraven na to, že by mohly vycházet i původní české komiksy, které by byly hodnotné pro dospělé čtenáře. Alois Nebel byl takovou první vlašťovkou a od té doby se rozjela jistá renesance, že nakladatelé zjistili, že se takovéhle knihy i dobře prodávají. No ale nějak tomu v tu chvíli člověk musí uvěřit, když za ním přijde Jaroslav Rudiš, nebo já nevím, kdo za váma přišel tehdy? Přišel za mnou Rudiš, se kterým jsme rok předtím vydali jeho první knihu Nebe pod Berlínem, za kterou získal Ortenovu cenu a jeli jsme turné po republice a dělali jsme čtení všude možně s fiktivní kapelou Úban a on mi řekl, že má 4 stránky nakreslený od svého kamaráda, nějakého Jaromíra Švejdíka z Priznic, o kterých já jsem nikdy neslyšel jako kluk z Prahy, kapela z Jeseníku, a že by mi to chtěli ukázat. A já jsem si vzpomněl, že někdy člověk musí zkusit něco, i když vůbec neví, jak to dopadne. A tehdy jsem řekl kluci, tak jako vydáme první díl a uvidíme. A povedlo se to. Byla to dlouhá cesta, než se podle
komiksové trilogie nakonec natočil animovaný film, který pak dokonce byl nominován za Českou republiku na Oscara. To je pravda. Co Comics Fest? Vy jste spoluzakladatel. To jste se tak rozjel v té branži, že jste měl pocit, že je potřeba to ještě nějakým způsobem spopularizovat, nebo jste do toho byl vtažen? Já myslím, že to souvisí s mým původním vzděláním, protože já jsem... Speciální pedagog? Ano, jsem vystudoval na Karlově univerzitě a mám v sobě trošku takové mentorství někdy, takže jsem chtěl trošku vzdělávat tu veřejnost, která si myslela, že komiksy jsou skripta pro železničářské učiliště, a zjistil jsem, že když to neudělám sám, tak to nikdo neudělá, takže jsme 10 let pořádali v Praze Mezinárodní komiksový festival. A teď už mám pocit, že je překomiksováno. My tady máme zrovna kousek od Českého rozhlasu takovou jednu prodejnu. Já jsem tam byla nedávno vyslána pro nějakou knihu a žasla jsem, kolik tam toho je. To ano, ale většina té produkce je ze zahraničí a té původní kvalitní české je mnohem méně, ale je, a zrovna, myslím, příští týden se budou udělovat ceny komiksové Muriel za nejlepší české původní komiksy a je to skutečně zajímavé médium, komiks. Tak celkem zajímavé médium je i časopis pro děti, protože vy jste mi asi před 4 lety nebo možná 5, omlouvám se, nevím přesně, líčil, že se chystáte vydávat dětský časopis. A já jsem si říkala, v době, kdy časopisy skomírají, vymírají a tak dále, vydávat dětský časopis. A ještě časopis, který má podle mého názoru své nesporné grafické a literární hodnoty. Jak vám to jde? Tak já jsem asi ze své podstaty idealista, když jsem často melancholický, jako každý muž středního věku, žijící ve velkém městě. Jde to těžko, ale raketa letí čím dál tím výš a s větší radostí. A ten časopis tištěný dělat v současné době obtížné, ale já si nikdy nestěžuji, takže mě to baví. Stížili jsme si to tím, že jsme si řekli na začátku, že v ní nebudeme tisknout vůbec žádnou reklamu a že veškerý 100% obsah bude původní a podtitul je Časopis pro děti chytrých rodičů, což někoho irituje k tomu, aby si to koupil. Někdo má pocit, že je to elitářská věc, ale ti, kteří jsou trošku chytřejší, tak vědí, že je to nadsázka a že nás to baví dělat jinak, než jak to dělají všichni ostatní. A už si to na sebe viděla? Neviděla si to, ale jednou se dostaneme na nulu a to bude v pohodě. Kristýna, co má dělat začínající autor pro vydávání své knihy? Mně se líbil ten předchozí dotaz od pana Bohumila, kterému bych řekl, kdyby se jmenoval příjmením Hrabal, tak ať to určitě pošle. No počkejte, právě, ale tam to je dotaz jiný. Jo. Co má autor udělat pro to, aby ho nakladatel rovnou neodmítl? A za pana Bohumila dodávám, za půl roku mi bude 70. Rád bych vydal svou knihu, o které jsem přesvědčený, že za to stojí. Dostávám od nakladatelů identickou odpověď, vaše kniha nás pobavila, ale neodpovídá našemu vydavatelskému záměru. Tak já k tomu musím říci, že ne úplně všechno, co v životě napíšeme, musí vyjít knižně a když si tohle uvědomíme, tak se zbavíme spousty smutečných okamžiků ve své budoucnosti, ale kdybych měl poradit, tak věřte tomu, co děláte a buďte trpěliví a někdy se vyplatí stát frontu u takového nakladatelství, o které vám jde a pokud jste napsali něco výjimečného, určitě dřív nebo později si toho nějaký redaktor všimne. Mm-hmm. To mi věřte. A co má tedy začínající autor udělat pro vydávání své knihy? Tady Kristýna má zřejmě něco dobrého v šuplíku. Musí napsat něco, co jí nepochválí jenom její sestra a příbuzní a víc tím ven konfrontovat to s lidma, kteří mají podobné zájmy. Je spousta různých míst po Praze, třeba i v jiných velkých městech, kde jsou literární čtení nebo kavárny, kde se setkávají lidé, kteří píší. A z takovéhle konfrontace často to pomůže autorům, že přestanou psát, nebo naopak, že mají pocit, že by to mohli zkusit někde nabídnout. Já vždycky, když mám pocit, že já musím vydat knihu, tak jdu do toho velkého domu knih tady na Václavské náměstí a vezmu to z -2. patra do +4. A když vyjdu ven, tak mě to vždycky přejde.
Ano, je to zajímavá paralela k tomu, jak nikdy nic neudělat odvážného, ale já přeji budoucím autorům, aby tu víru nestráceli. Ne, že mám pocit, že je to přehlceno, vlastně ten trh, že je přehlcen knihami, stejně jako my jsme už přehlceni informacemi a těžko si člověk vybírá. To řekl kdesi Milan Kundera, že těch příběhů, které se mohou romanopisci hodit do jeho knih, je vlastně strašně málo a všechny už byly napsány. Přesto vycházejí každý rok zajímavé knihy, které oslovují nové a nové čtenáře, takže já bych v tomhle byl i přes svou melancholickou skepsi ke spoustě věcem v naší společnosti. V tomhle bych byl optimistický. Jaký je rozdíl mezi terapeutickým psaním a skutečnou literaturou? Protože možná někdo z těch lidí, kteří teď se ptají na to, jestli by jim kniha neměla být nebo nemohla být vydána, použil zrovna ten způsob, že se ze svých bolestí nebo radostí nebo čehokoliv vypsal. To je moc zajímavá otázka. Myslím si, že generace třeba našich babiček byla zvyklá si zapisovat. V každé vesnici byl kronikář, který zapisoval, co se dělo v té jeho obci. A že ten způsob, že člověk sám si sedne a něco píše a je jedno, jestli to dělá tuškou do sešitu nebo cvaká do mobilu nebo na počítači, takže to, že se zastaví a zkouší si sformulovat, co zažil nebo co ho trápí, tak takové to psaní deníku je velice důležitá věc bez toho, aniž by to muselo vždycky vyjít. Někdy se stane, že třeba režisér Juráček, který určitě své deníky nepsal s tím, že bude někdy někdo vydávat, tak se stalo, že po skoro 50 letech je někdo vydal a mají obrovskou literární kvalitu. Ale pro ten náš každodenní život vůbec není důležité, jestli píšeme jako Seifert nebo Salman Rushdie. Je důležité, že chceme něco sdělit a že se k tomu, když to napíšeme, můžeme také později vrátit. A číst si své vlastní myšlenky, které jsem přenesl na papír někdy v minulosti, je často dobrá cesta k tomu poznat lépe, kudy se máme vypravit příště. Pavla píše, dobrý den, dovedete si představit, že byste byl nebo chtěl byste být nakladatelem George Raymonda Richarda Martina, tedy amerického hitmakera v oblasti science fiction a fantasy? Možná jo, ale nemám tyhle ambice, protože mne daleko víc baví objevovat nová česká jména a pomáhat lidem tady od nás. A tím, že mám malé nakladatelství, tak nemám ani tolik prostředků, abych mohl zaplatit ty vysoké zálohy, které se musí platit zahraničním literárním agentům. Nemám o tom vůbec žádnou představu. Když budu vydávat nějakého osvědčeného autora v zahraničí, tak kolik mu dám? Jako český nakladatel třeba tu zálohu, abych vůbec si mohla dovolit to začít překládat. Jsou knihy, prozaické romány třeba od německých spisovatelů, u kterých stačí zaplatit třeba 1000 euro, což je nějakých 25 tisíc korun záloha, ale pak jsou autoři nebo jejich konkrétní bestsellery, kde dělají nakladatelé v Čechách mezi sebou aukce, které začínají na částce 250 000 v korunách, aby vůbec ten nakladatel je mohl vydat. A pak ty zahraniční agenti nutí ještě tyhle nakladatele dělat spotřebitelské soutěže, aby se toho prodalo ještě víc. To není cesta, kudy já chci jít. No, pojďme se zmínit ještě o jednom muži, o kterém jsme tady společně nemluvili, a to je Marek Epstein, jehož jméno znají lidé zejména díky povedeným televizním scénářům. Ale vy jste vydal i román, který se jmenuje Dravec, a nic vlídného, třeba jako strachové pohádky, to rozhodně není. To je příklad toho, kdy než zazářila hvězda scénaristická Marka Epsteina, tak já jsem mu někdy před 14-15 lety vydal jeho první knížku, novelu, v takové edici, kterou jsme měli v Labirintu pro mladé autory, a on se k nám po té době vrátil a nabídl mi neuvěřitelně skvěle napsaný, vygradovaný román, příběh trojúhelníku, muže, ženy a dítěte mezi nimi, který se dotýká domácího násilí. A já, když jsem to četl, tak jsem si uvědomil, že okolo sebe znám spoustu příběhů, zejména žen, které dobrovolně trpí ve vztazích, ze kterých mohly dávno utéct,
ale nemají tu sílu nebo nemají tak skvělé dítě, jaké hraje hlavní hrdinka v téhle knížce, která se jmenuje Dravec. A co teď dělá vaše, řekněme, svatá dvojice, protože s Lenkou Reinerovou bohužel už počítat nemůžeme, ale co dělá Petr Sýs a co dělá Jaroslav Rudiš? Bude něco nové? Jaroslav Rudiš je tuhle chvíli, myslím, v Berlíně. Zrovna dneska je 17. Vezou z tiskárny další dotisk jeho posledního románu Český ráj, kdy se chlapi v sauně dohadují o důležitých věcech světa. Nevystupuje tam žádná žena a přesto všichni mluví pořád o ženách. V té sauně bych chtěla být. To asi, přečtěte si knížku, ale do té sauny nechoďte s těma chlapama. A Petr Sýs je v New Yorku a připravuje velkou výstavu, kterou bude mít v Americe v muzeu Erika Carleho, a chystá se také do Evropy, protože bude hostem lipského veletrhu knižního, kde by měl reprezentovat Českou republiku. A já věřím, že na konci jara nebo během jara vydáme znovu jeho úžasnou knihu Převyprávený a překreslený starý perský epos Ptačí sněm. No a mě ještě zajímá, kdy vydáte jeho Fausta. Protože Petr Sýs tady před zhruba 3 měsíci byl. Ukazoval mu mi maketu Fausta. Hořel mu plamen z hlavy. Já si to pamatuju, vy jste z toho byla úplně vzrušená. Já bych to chtěla už mít doma. Petr má několik knih v těchto skvělých podobách, skicářích, a já věřím, že něco vymyslíme a možná jednou dojde i na Fausta, ale nevím, jestli to bude zrovna ten, kterého jste viděla vy v tom skicáři. Joachim Dvořák, nakladatel, byl dnes hostem Radiožurnálu. Děkuju za váš úsměv, za váš čas a ať se vám daří. Já děkuju moc za pozvání a že jste si všímali, že si všímáte také nekomerční literatury a časopisů pro děti. Lucie Výborná přeje hezký den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.